Každá z těch byla jiná, každá měla jiné příčiny. Tohle jsme viděli v Černobylu. Tohle jsme viděli uh, ve Fukushimě. Tohle to je u jaderné havárie vždycky splněno. Které elektrárny aktuálně patří k těm méně bezpečným? Potenciální riziko jaderných elektráren spočívá ve dvou věce, což je mimochodem úplně největší přispěvatel k našemu průměrnému ročnímu záření. Něco takového se na jaderné elektrárně nemůže stát a netrvalo to ani tři neděle. To je úplně nejhorší scénář havárie jaderného reaktoru, který si dovedeme představit. Co se stane s jaderným odpadem v oceánech? No, teď to řeknu velmi cynicky. Obrázek lidské ruky nám ukazuje úplně nejčastější poškození zářením, se kterým jsme se mohli setkat. Dobrý večer. Budeme si dneska, jak už bylo řečeno, trochu netradičně, ale snad to nebude ku škodě, povídat o jaderné energii, jaderné energetice a také o dovrácené tváři těchto technologií. Podíváme se ale na začátku na to, kde všude se můžeme s jadernou energií a jejími projevy setkat jestli se jich dokážeme nějakým způsobem zbavit. Podíváme se také na to, jaké, řekněme, mýty se mohou k jaderné energii vztahovat. A pak se podíváme na ty zmíněné havárie, které se do osudu jaderné energetiky v průběhu zhruba 65 let zapsaly. Jaderná energie a její projevy, ty, které známe, tedy radioaktivita nebo ionizující záření, jsou všudy přítomné. Jsou součástí našeho života, ať chceme nebo ne, ať už jsou to zdroje přírodní, těch je naprostá většina, a nebo zdroje, které jsme se postupně učili a učíme záměrně využívat právě ve formě jaderných technologií. Radioaktivita je tady od doby, kdy vznikla naše sluneční soustava, je tady od doby, kdy vznikla Země. Ta stávající radioaktivita je tedy uh, výsledkem vývoje vesmíru po několik miliard let. Zdrojonizujícího záření. Můžeme si ho rozdělit, můžeme si tyto zdroje rozdělit do dvou velkých skupin. A první, ta právě odpovídá vývoji vesmíru po těch zmíněných několik miliard let. Říkáme jí přírodní zdroje. Patří sem radioaktivita zemské kůry, přírodní radioaktivní látky v potravinách radon v domech, v ovzduší, vnitřních prostorů, což je mimochodem úplně největší přispěvatel k našemu průměrnému ročnímu záření. A patří sem také záření, které přichází z vnějšího vesmíru. Říkáme mu kosmické. Před 125 lety, prakticky přesně, protože 8. listopadu 1895 Publikoval a, první zmínky o svém úžasném objevu paprsku X Konrád Wilhelm Rengen. Takže před 125 lety jsme vstoupili do jaderného věku a velmi rychle jsme se naučili jaderné technologie využívat v medicíně, v průmyslu, v zemědělství, ve výzkumu. Nesmíme zapomenout ani na jadernou energetiku, které se budeme později podrobněji věnovat. Prakticky neexistuje oblast lidského konání, kde by nám jaderná energie, radioaktivita, záření nepřinášelo nějaký užitek. Můžeme zmínit i takové odtažité obory na první pohled, jako. Uh, geologie, kunzhistorie, restaurátorství, řada dalších. Tahle ta část, říkáme jí tedy umělé zdroje nebo jaderné technologie, nám přináší zmíněný užitek, ale je také spojena s riziky, o kterých budeme mluvit a ta rizika jsou uh, vstažená k účinkům ionizujícího záření na živé buňky, tkáně, orgány nebo lidský organismus. O čem se tady bavíme, když uh, mluvíme o riziku spojeném s účinky ionizujícího záření? Bavíme se o energii. Energie, která je předána tomu cílovému uh, objemu živé tkáně, Energie, která má schopnost měnit. Energie obecně je fenomén, který umožňuje měnit eh, spoustu věcí. Stav hmoty, skupenství, teplotu, umožňuje pohybovat eh, objekty a atd. I my se, když se ptáme na škodlivé účinky ionizujícího záření, ptáme na míru předané energie, předané buňkám a subbuněčným strukturám, které tím pádem jsou vystaveny změnám, zejména změnám uh, v DNA. A tyhle změny mohou vést ke škodlivým účinkům na zdraví. Tu míru předanou energie, předané energie vyjadřujeme veličinou, která se jmenuje dávka. A je to množství energie předané jednotce hmotnosti toho cílového objektu. Tu předanou energii měříme v grejích nebo sívrtech, což v soustavě SI je eh, joule na kilogram. Napadne vás, že džaul na kilogram není nikterak velké množství předané energie. Ale toto množství předané ve formě ionizujícího záření představuje extrémně velkou a už dost nebezpečnou dávku. Protože to ionizující záření předává svoji energii velmi, velmi intenzivně. Jenom pro představu. Joule na kilogram ve formě tepla je asi taková energie, jakou předá šálek espressa naší ústní rutině. Víme, že je-li espresso alespoň trochu dobré, máme z něj libé pocity a žádné škodlivé účinky nemusíme předpokládat. Joule na kilogram předaný ionizujícím zářením naší ústní rutině je natolik intenzivní, že může vyvolat počátky popálenin velmi intenzivních v té ústní rutině. Takže znova, grey nebo sievert, tedy džaul na kilogram, jsou hodně velké dávky, se kterými se v běžném životě prakticky nesetkáváme. Můžeme se s nimi setkat při radioterapii neboli léčbě onkologických onemocnění pomocí záření. Můžeme se s nimi setkat také, a uvidíme to později, v nehodových nebo havarijních situacích. V praxi spíše uh, se setkáváme s tisícinami greje nebo sívrtu, tedy miligreji nebo milisívrty. A nebo miliontinami, mikrokreji nebo vrty. Když se podíváme, jak můžeme si je velmi hrubě eh, rozdělit, dávky, eh, které eh, můžeme potkat do takových čtyř oblastí, tak to první jsou velmi nízké dávky jsou dávky, které jsou menší než 10 uh, mg, uh, což je záležitost uh, rengenovské diagnostiky. Uh, běžné rengenové snímky, nízké dávky, tam se pohybujeme někde mezi 10 uh, mg až 100 mg, což uh, třeba může být záležitost uh, vícefázové počítačové tomografie zase při uh, vyšetřeních lékařských. Střední pásmo dávek, to je uh, pásmo od zhruba 100 mg až do 1 g. Takovéhle dávky e, v průběhu času obdrželi pracovníci, kteří prováděli sanační práce e, v černobylské elektrárně. No a velmi vysoké dávky to jsou dávky větší než jeden ne ten zmíněný, jeden žal na kilogram s těmi se můžeme setkat e, prakticky. Pouze při těžkých radiačních haváriích, například je obdrželi hasiči v Černobylu, anebo se s nimi můžeme setkat, používáme-li uh, zdroj záření cíleně v onkologické léčbě. Když se podíváme na to, uh, jak se uh, rozděluje podle jednotlivých přispěvatelů uh, to, jakým zdrojům záření jsme vystaveni, eh, tak vidíme ten zmíněný největší přispěvatel, 42% z našeho průměrného ročního záření tvoří radon. Dále eh, kosmické záření, půda, radionuklidy v potravinách a zhruba 20% tvoří ty Umělé zdroje a z toho naprostou většinu zdroje používané v lékařství, to znamená při uh, rentgenovské diagnostice, při uh, vyšetřeních uh, pomocí nukleární medicíny. A také uh, je třeba poznamenat, že všechny ostatní umělé zdroje se vejdou svým příspěvkem k našemu uh, ročnímu záření zhruba do procenta. Zmínila jsem, že jedním z přírodních zdrojů ionizujícího záření, který, kterému jsme vystaveni, ať chceme nebo nechceme, je kosmické záření. Před kosmickým zářením a nás chrání pouze vrstva atmosféry nad námi. Tím pádem je jasné, že kosmické záření nabývá na intenzitě s rostoucí nadmorskou výškou, protože tím se stává ta vrstva atmosféry nad námi tenčí a tenčí. Takže vidíme, že od hladiny moře až někam po Mount Everest e, máme rozdíl v intenzitě e, kosmického záření e, zhruba 15 násobný. E, kosmické záření je jedním z takových e, nechci říct problémů, ale zkoumaných míst, třeba pro e, pohyb ve vysokých letových hladinách. Takže u posádek, e, které e, létají transoceánské lety, už je e, příspěvek kosmického záření hoden zájmu. A stále větší zájem je věnován... E, příspěvku kosmického záření e, ve vesmíru, kde e, posádky vesmírných stanic e, a, a lodí chrání pouze vrstva materiálu, ze kterého je a, ta, a to kosmické plavidlo vyrobeno. Podíváme-li se a, na absolutní hodnoty, Můžeme se opřít například o studii, která byla provedena ve Spojených státech amerických v roce 2007. A tam vidíme jednu věc, která nás doprovází, a údaje z České republiky už to také potvrzují: že značně narůstá podíl jaderných technologií, které jsou používány e, v medicíně. Vidíme zejména poměrně značný průměrný roční příspěvek e, pro vyšetření počítačovou tomografií. E, takže e, znova se nám ukazuje, e, že e, největší díl našeho průměrného ročního záření představují přírodní zdroje se kterými toho kromě radonů v ovzduší budov můžeme dělat jenom málo. Ale na významu stále více nabývají jaderné technologie v medicíně. Ještě se můžeme podívat na jedno rozdělení a já to ukazuji proto, abychom si vytvořili nějaký rámec pro úvahy o tom, jak přispívá Jaderná energetika a jak přispěly a přispívají následky nehod a havárií. Vidíme, že přírodní zdroje skutečně jsou tím největším přispěvatelem, i když postupně roste význam jaderných technologií v medicíně. A vidíme také, eh, jak Přispívají v vrtech za rok eh, jednotlivé umělé zdroje. Povšimněte si, prosím, porovnání eh, havárie v Černobylu a normálního provozu jaderných elektráren ve srovnání eh, se zmíněnou lékařskou radiologií a nukleární medicínou. Takže, když si to shrneme, budeme se věnovat těm záměrně využívaným zdrojům ionizujícího záření, tedy jaderným technologiím. A tyhle technologie nám přinášejí spoustu příslibů, významných přínosů v řadě už zmíněných oborů od medicíny až po energetiku. Ale jsou tu rizika pro zdraví a bezpečnost osob, a životního prostředí. A tahle rizika musí být náležitě už ošetřena, aby pravděpodobnost nějaké újmy z užití jaderných technologií byla tak nízká, jak je rozumně dosažitelné. Už jsme zmínili, že všechno začalo před 125 lety, kdy jsme vstoupili do jaderného věku objevem Wilhelma Konráda Rengena následovaly uh, Marie Kiry z Antoine a Henri Becquerel. A v první třetině 20. století byly uh, završeny prakticky všechny objevy, které posléze umožnily využívání jaderné energie pro uh, získávání tepla a následnou výrobu elektřiny. Jaderná Energetika má svoji odvrácenou tvář. Potenciální riziko jaderných elektráren spočívá a, ve dvou věcech. Jednak v destruktivních schopnostech nekontrolovaně uvolněné jaderné energie. Jaderná energie je takový zhruba milionkrát koncentrovanější oheň. A tím pádem, pokud ztratíme kontrolu nad řízením, Štěpné řetězové reakce v jaderném reaktoru, velmi brzo dojde k jeho zničení. To by nebylo takové drama, kdyby nebylo druhé věci, kterou je obrovské množství radioaktivních látek v aktivní zóně reaktoru během jeho provozu. To znamená, že my musíme napřít všechno úsilí k tomu, abychom zabránili poškození toho jaderného reaktoru a úniku radioaktivních látek do prostoru elektrárny a do jejího okolí. Nicméně, jaderné elektrárny jsou uh, velmi specifické. Ale přece jenom továrny. Jsou to složitá technická díla vytvořená člověkem, a tím pádem je jasné, že v nich docházelo a bude docházet k poruchám a k nehodám. Trošku statistiky. V dneš, k dnešnímu dni je v provozu 442 jaderných reaktorů v 31 zemích. Včetně České republiky, kde je v provozu šest jaderných reaktorů, velmi brzy se k těm 31 zemím přidají další dvě, to znamená Spojené Arabské Emiráty a Bělorusko, kde jsou jejich první jaderné bloky v pokročilé fázi spouštění. Takže velmi brzo těch jaderných zemí bude. Na nějakou dobu 33, ale ten jaderný klub zase v poměrně krátké době opustí například Německo, plánuje to i Belgie, plánuje to i Švýcarsko, takže se dostaneme zpátky někam na 30 v průběhu, řekněme, příštích 15 let. Z toho poměrně nízkého počtu e, zemí, které provozují jaderné elektrárny, je vidět, že to poměrně exkluzivní obor vyžaduje velmi rozvinutou infrastrukturu, vysokou úroveň e, školství, průmyslu. Je to obor s vysokou přidanou hodnotou, takže ne všechny země. Jsou připraveny k tomu, a ne všechny také chtějí, uh, jaderné elektrárny provozovat. Uh, ve světě je momentálně ve výstavbě 53 dalších jaderných reaktorů. Valná část z nich v Číně, v Indii, uh, v Jižní Koreji, v Rusku. Kousek historie. První jadernou elektrárnou. V pravém smyslu slova, která tedy dodávala proud do veřejné sítě, byla elektrárna v tehdy sovětském Obninsku, spuštěná v roce 1954. Mezi lety 1954 až 1970 se budovala tzv. první generace spíše prototypových jaderných reaktorů a počet provozovaných jaderných reaktorů začal dynamicky narůstat, zejména jako reakce na první ropné krize právě po roce 1970, kdy se začala budovat takzvaná druhá generace, která už měla odchytány problémy, které doprovázely tu generaci první. Někdy okolo roku 1990 se počet provozovaných reaktorů ustálil na těch plus minus 440 a tam se drží do dnes. V obrázku máme vyznačeny i tři velmi významné havárie, které za těch skoro 660 let jadernou energetiku postihly. O všech eh, si zkusíme říct si něco podrobnějšího. Ta první, Three My Island ve Spojených státech amerických v roce 1979, zmíněná druhá černobylská havárie, eh, tehdy v Sovětském svazu, dnes na Ukrajině v roce 1986, a zatím poslední eh, významná jaderná havárie. Rok 2011 a havárie japonské elektrárny Fukushima Daiichi. Co si k těm jaderným nehodám, radiačním nehodám a havárím říct? Platí uh, staré. Newtonovo, že cokoliv je fyzikálně možné, může se jednoho dne stát. A tak přes veškerou péči, která je bezpečnosti jaderných elektráren věnována, se to odvětví nehodám a haváriím nevyhlo. A budeme-li jadernou energetiku provozovat, tak e, si musíme být vědomi toho, že pravděpodobnost další jaderné havárie nebude nulová. Faktem ale je, že nehody a havárie s jinými zdroji ionizujícího záření, s jinými jadernými technologiemi jsou daleko častější než nehody a havárie na jaderných zařízeních s reaktory, tedy jaderných elektrárnách. A ani tak takovéto radiační nehody a havárie příliš časté nejsou. Podíváme se teď trošku podrobněji na to, jaké škody může záření, když se vymkne z regulace, z kontroly, na zdraví způsobit. Jednak je to často zmiňované zvýšené riziko vzniku nádorů. Ale jsou tady i další takzvané akutní nebo deterministické účinky záření, jako popáleniny, zákaloční čočky nebo smrt dokonce v důsledku nemoci s ozáření. Jak záření na organismu působí? Už jsme naťukli, že to, co nás zajímá, je energie předaná subbuněčným strukturám, která může způsobit poškození DNA. A to poškození DNA, pokud není opraveno, organismus má velké schopnosti eh, opravovat takováhle poškození, konec konců v důsledku našeho vlastního metabolismu eh, dochází k milionům poškození DNA v každé buňce našeho těla denně. Eh, pokud ale eh, ty reparační mechanismy buňky nezafungují, tak to poškození může být tak vážné, že e, tu buňku zabije. Na to je zase organismus připraven a buňky nahrazuje. Pokud ale ta dávka záření tak velká, že těch buněk zabije příliš mnoho a organismus to nestihne, pak se projeví zmíněné tkáňové reakce nebo deterministické účinky, třeba ty radiační popáleniny. Ta druhá cesta, kam může neopravené nebo špatně opravené poškození DNA vést, je přeživší buňka, ale přeprogramovaná. To znamená, s jinou informací, kterou nese ve svém životě dál, vznikne mutace. Imunitní mechanismy organismu ty mutace velmi účinně eliminují, ale nemusí se to povést ve 100% případů. A takováhle přeprogramovaná buňka může způsobit nádorové onemocnění. A pokud je to buňka pohlavní, tak může tu špatnou informaci přenést i na potomstvo. V téhle skupině účinků říkáme účinky stochastické. Když si to zase schrneme, tak ionizující záření buňku buď zničí nebo změní. Pokud ji zničí, mluvíme o deterministickém účinku neboli tkáňových reakcích. Při tkáňové reakci je buněčná populace v závislosti na dávce zmenšována, tím dochází k narušení funkce tkání. Při stochastických účincích se mění genetická informace v jádře buňky, ta buňka přežívá, zachovává si schopnost dalšího dělení a ten skomolený program může s nějakou pravděpodobností vést ke vzniku nádoru. Při mutaci v zárodečných buňkách je možný vliv na potomstvo. U těch stochastických účinků, a to je velká trable, kterou e, s vysvětlováním rizik ionizujícího záření máme, se pohybujeme v pravděpodobnostní oblasti. A jakmile začneme pracovat s pravděpodobností, tak i e, lidi dobře matematicky vzdělaní občas mají interpretační problémy. Zkusme si něco k těm stochastickým účinkům e, říci. Ve smyslu toho, jaké je riziko vyvolání onkologického onemocnění právě ionizujícím zářením. Bohužel, stále ještě pravděpodobnost úmrtí na rakovinu v populaci je 1 k 4, 25 I při vysoké úrovni zdravotní péče, každý třetí z nás rakovinu dostane v průběhu svého života a každý čtvrtý na ní zemře. Kdybychom hypoteticky uh, jednotlivce vystavili o záření 100 ml/100, pak pravděpodobnost úmrtí vzroste na 25,5%. A teď nastává subjektivní posouzení toho rizika, což je ošemetná záležitost. Protože pro někoho ten nárůst na 25,5 je zanedbatelný a máme nad tím rukou, a pro někoho je to subjektivně nepřijatelně mnoho. Ještě navíc je tam další problém. My nemůžeme říci, zase udělám hypotézu, ozáříme skupinu lidí. Nelze určit, která konkrétní osoba tou rakovinou v důsledku ozáření onemocní a která ne. To se vždycky dělá pouze statisticky na základě epidemiologických studií. Ještě navíc, pokud se dávky, kterým by tahle skupina byla vystavena, budou pohybovat pod těmi 100 vrty, nemáme nástroje, jak rozeznat to převýšení od Relativně pořád ještě vysokého e, přirozeného výskytu e, nádoru v některak neozářené přídatně, tedy populaci. Připomínám, že naše průměrné roční ozáření ze všech zdrojů se pohybuje na úrovni zhruba 3 až 5 milisívrtů. A to, když se podíváme tak, nám e, vyvolává pět případů přídatných případů újmy. To znamená, že e, z těch 25 tisíc zvedne ten jeden milisievert e, počet postižených újmů na 25 tisíc pět, dvě setiny procenta, není nejmenší šance detekovat. Ani na úrovni 10 milisívertů. Ta hranice, kde dokážeme e, rozeznat nějaké zvýšení v důsledku ozáření někde okolo těch 100 milisívertů, což už je dávka, se kterou se běžně nesetkáváme. Zkoumání rizik Jaderných technologií ionizujícího záření má velmi dlouhou konzistentní historii. O záření máme spoustu zdrojů, jednak studie lidských populací, které z nějakého důvodu byly ozářeny. Takovou tou uh, nejvíce známou jsou přeživší uh, po výbuších v Hirošimě a Nagasaki. Uh, Dalším možným zdrojem e, jsou e, klinická porovnání, pokusy na zvířatech, a, a nějaká a, extrapolace na člověka, pokusy na buněčné úrovni. E, obrázek lidské ruky nám ukazuje úplně nejčastější poškození zářením, se kterým jsme se mohli setkat. Za těch 125 let to byly, řekněme, stovky případů. A to jsou... E, Radiační popáleniny. Mluvíme-li o havárii jaderné elektrárny, nemůžeme zapomenout na další možné následky, které se už méně vztahují k jednotlivcům. Při úniku radioaktivních látek z jaderného reaktoru. Dochází ke kontaminaci životního prostředí, vždycky to znamená velké ekonomické ztráty, a vždycky to znamená zásah do života lidí v důsledku nutnosti ochranných opatření, jako je třeba evakuace nebo přesílení. Co vidíme na obrázku? Tenhle obrázek nám ukazuje množství lidí, kteří žijí do 75 km od jaderné elektrárny. A vidíme na něm jeden z možných důvodů, proč třeba státy Beneluxu nebo Lucembursko, které žádnou jadernou elektrárnu nemá, nebo část Německa, jsou k jaderným elektrárnám nepříliš přátelsky nakloněni. Protože vidíme, že u řady uh, jaderných elektráren do 75 km žije více než 5, v některých případech i více než 10 milionů lidí, uh, pro které by bylo v případě vážného úniku uh, třeba zajistit ta ochranná opatření. Jaderný reaktor je opravdu velmi mohutný zdroj záření. Celková radioaktivita v běžícím jaderném reaktoru je někde mezi 10 na 19 až 10 na 20 Bekerelu. Omlouvám se, promluvila jsem skoro čínsky. Znamená to, že v tom jaderném reaktoru dochází k takovémuhle počtu, jaderných reakcí za vteřinu. To je opravdu hodně velké číslo a těžko si to dokážeme představit. Tak si to s něčím porovnáme. Zmínili jsme se, že jaderná, že zemská kůra obsahuje radionuklidy, tak si řekněme kolik. Celková radioaktivita zemské kůry je někde mezi 10 na 23 až 10 na 24 Becquerelu. To znamená, že jaderný reaktor v provozu eh, obsahuje tolik radioaktivity, eh, jak bychom mohli říci, tisíckrát až desetitisíckrát více než. Celá zemská kůra. A to prosím na jednom místě. Takže se k tomu jadernému reaktoru opravdu musíme chovat s velkou úctou a s velkým respektem. Podíváme se teď na a, klasifikaci a, k, událostí na jaderných elektrárnách, která vznikla po uh, Černobylské havárii, tedy rámcově před 35 lety, a která má za cíl velmi rychle říct to, co se na té jaderné elektrárně děje, uh, je uh, z hlediska lidí v okolí úplně bezvýznamné, trošku významné, hodně významné, anebo je to katastrofa. Vznikla tedy 8stupňová škála závažnosti událostí na jaderných elektrárnách. Vidíme, že se pohybujeme od nuly, což je odchylka bez vlivu na bezpečnost až po trojku v oblasti, kde žádný vliv na lidi, ani v elektrárně, ani v okolí nepředpokládáme. Mezi trojkou a čtyřkou vede hranice mezi uh, poruchou a havárií. Ještě pořád ta havárie nemusí znamenat uh, vliv uh, na okolí. Uh, ty vážné havárie, o kterých budeme mluvit, bude Three My Island na stupni 5, <coughs> pardon, Černobyl a. Fukushima na tom nejvyšším stupni, tedy stupni 7. Podle definice pojišťoven je jaderná havárie vždycky katastrofou, protože pojišťovny, vzniklo to u Lloydů, definují katastrofu jako hromadné neštěstí, které je příčinou smrti více než 20 lidí, negativně ovlivní více než 100 lidí, nebo škody přesáhnou 10 milionů dolarů. Tohle je u jaderné havárie vždycky splněno. Naším. <kly> Pardon. Nedá se nic dělat. Umlouvám se. Naším úkolem je za každou cenu zabránit úniku radiace z jaderného reaktoru. V případě, že už vidíme, že se nám to nepodaří, tak přijmout adekvátní opatření na ochranu lidí v elektrárně a v okolí. Co musíme udělat? Zastavit štěpnou reakci, protože její nekontrolovaný rozvoj by znamenal destrukci a možný únik destrukci zařízení a možný únik radiace. Když zastavíme štěpnou reakci, tak nezastavíme jaderné reakce radioaktivní přeměny v produktech štěpení. Vzniká takzvané zbytkové teplo, které musíme odvádět, protože toho tepla vzniká poměrně dost. A kdybychom Jaderné palivo i pozastavení štěpné reakce nedokázaly chladit, tak by eh, velmi brzo porušilo eh, integritu celistvost eh, reaktoru. Třetím eh, cílem, a to je ten ultimátní cíl, je to, že musíme zabránit eh, zničení či poškození. Eh, Poslední bariéry, to znamená ochranné obálky a musíme se snažit zabránit úniku radiace mimo elektrárnu. Celému tomu systému bariér, které vidíme na obrázku, které drží radiaci radionuklidy, tam, kde mají být, to znamená v jaderném reaktoru, a, a komponentách takzvaného primárního okruhu. Celému systému těch mnohonásobných bariér se říká ochrana do hloubky, což zní taky docela odtažitě, ale ono to má docela eh, dlouhé historické kořeny. Tady se můžeme podívat na středověký hrad či tvrz a systém těch jednotlivých eh, vodních příkopů, eh, hradeb, parkánů a podobně neměl za cíl nic jiného, než ochránit tu nejdůležitější část, to znamená uh, obytnou budovu uh, majitele hradu, kde měl také uh, své cenosti, kde měl svoji manželku, uh, před vnikem nepřítele. Před nepřítele. Takže uh, ten systém hradeb a dalších ochranných staveb je velmi analogický té ochraně hloubky u jaderného reaktoru. Akorát, že u toho hradu bylo třeba zabránit proniknutí nepřítele dovnitř u toho reaktoru, pomocí bariér bráníme úniku radioaktivity. Ven. A teď se teda koukneme na ty tři zmíněné velké havárie jaderných elektráren, které se nějakým způsobem zapsaly do osudu jaderné energetiky a přinesly jim mimochodem také veliká poučení a veliké zvýšení bezpečnosti. Každá z těch byla jiná, každá měla jiné příčiny, uh, jiné následky a uh, také jiná z toho odvozená poučení. Sream Island 28. března 1979. řetězcem různých uh, selhání zařízení a chyb uh, obsluhy došlo k velmi významnému rozstavení paliva uh, v jaderném reaktoru na Three Mile Islandu. Three Mile Island je pro nás vzorová havárie v tom uh, pohledu, uh, že přes velmi vážné poškození uh, paliva rozstavení paliva v reaktoru. Došlo na a, tři, e, Three my Islandu e, k velmi mizivému úniku do okolí a k prakticky k žádným důsledkům, e, co se týká e, poškození zezáření, e, ani pro personál, tím méně pro lidi v okolí. Eh, Three Mile Island je pro nás zajímavý i tím, že je to stejný typ reaktorů, byť od jiného výrobce, jako jsou reaktory, které provozujeme v České republice. Tím pádem se dá říci, že ty tlakovodní reaktory, chlazené, moderované lehkou vodou, jsou z hlediska bezpečnosti velmi robustní, pokud je tam dobře eh, použita ona zmíněná ochrana do hloubky. Tady vidíme jenom schematický náčrt toho, jak to s palivem v reaktoru Three Mile Islandu eh, dopadlo. Po té, co se podařilo tu havárii zvládnout, eh, rozstavilo se něco mezi 50 60 paliva v reaktoru, což je hodně. Eh, a eh, skutečně eh, je vidět, že když je ta elektrárna dobře vyprojektovaná, dobře postavená a, a obsluhují lidé, kteří nepropadnou i v mimořádné situaci panice, a, tak se i velmi vážná havárie dá zvládnout tak, že lidi ochráníme. Takhle to má vypadat, když na jaderné elektrárně k něčemu ošklivému dojde. Katastrofa ta byla. Protože eh, společnost Metropolitan Edison, eh, provozovatel té elektrárny, utrpěla škodu mezi eh, eh, miliardou a dvěma miliardami eh, dolarů v tehdejších cenách. Ale únik do okolí, únik radiace byl velmi nízký. Vidíme, že maximální dávka pro lidi v okolí, nedosáhla ani jednoho milisívertu, což je mimochodem roční limit o záření pro obyvatelstvo. A pár uh, obrázků. Já jsem měla v životě to štěstí, uh, že uh, jsem mohla navštívit postupně všechny tři ty havarované elektrárny. Tak tohle je Stream My Island, kde je blok 2. Pardon, blok 1 byl v provozu ještě loni a z ekonomických důvodů byl odstaven. Blok 2, tady vidíme blokovou dozornu, bloku 2. Tady nám uh, ředitel Three uh, My Islandu ukazuje, co všechno uh, selhalo v průběhu uh, té havárie. Uh, možná poznámka pod čarou uh, pro lehké. Uh, Řekněme, odlehčení. Eh, tři týdny před havárií Streamline Islandu byl v Americe uveden do kin uh, film, který se jmenoval Čínský syndrom a uh, neboli Čajna uh, syndrom, uh, v hlavních rolích Jack Lemmon a Jane, Jane Fundova, který popisoval poměrně realisticky, i když s hollywoodskými efekty, uh, právě rozstavení paliva na nejmenované jaderné elektrárně. Uh, tvůrci filmu byli poměrně dost ostouzeni, že něco takového se na jaderné elektrárně nemůže stát. A netrvalo to ani tři neděle. A, tak, Černobyl, to je referenční havárie z jiného důvodu. To je úplně nejhorší scénář a, havárie jaderného reaktoru, který si dovedeme představit. A úplně nejhorší únik a následky, a, se kterými jsme se setkali. A, pokud jste viděli seriál Černobyl, tak víte, o co jde. Pokud jste ho neviděli, tak ho vřele doporučuji ke schlédnutí, protože ještě pořád jsem ohromena tím, co se tvůrcům toho seriálu z hlediska vyprávění příběhu Černobylu povedlo. 26. dubna 1986 nad ránem. Dva výbuchy zničily reaktor čtvrtého bloku jaderné elektrárny. Tahle ta katastrofa, jako spousta věcí v životě člověka, byla zapříčiněna dobrými úmysly, protože před odstavením reaktoru do pravidelné údržby bylo cílem Provést ověření dodávek elektřiny pro čerpadla, chladící čerpadla eh, primárního okruhu ze setrvačného doběhu turbíny. Cílem bylo udržení chodu čerpadel a tedy zajištění chlazení reaktoru při výpadku eh, elektřiny po eh, dobu asi minuty, než eh, naskočí dýzla agregátory, které by tu dodávku eh, proudu. Pro bezpečnostní systémy elektrárny převzali. E, obsluze reaktoru se z různých důvodů, které jsou poměrně realisticky popsány v seriálu, nepodařilo e, ten pokus zvládnout a Nepodařilo se jim v konečném důsledku zvládnout štěpnou řetězovou reakci, která se rozběhla nekontrolovaně, a to množství uvolněné energie dokázalo tedy tímto způsobem zničit. To se díváme ze zhora, fotografie Igora Kostina, který dokumentoval příběh Černobylu po skoro 25 let. Takovýmhle způsobem byla budova toho čtvrtého bloku a reaktor vlastní zničen. Tady vidíme ještě detailnější záběr z vrtulníku na zničené, zcela zničené zařízení a zcela volný průchod radioaktivity do atmosféry. Ta radioaktivita byla vynesena až do výšky skoro kilometr a vzdušným prouděním. Se eh, roznesla prakticky po celé Evropě. Ha, Havárie měla řadu příčin, eh, jednak vlastní chyby projektu, protože ten reaktor eh, byl původně vojenský, eh, byly tam zmíněné chyby operátorů, eh, nízká eh, kultura bezpečnosti, to znamená málo respektu a málo pochopení pro to, co ta elektrárna a proč dělá a co se s ní dělat a proč nemá. Seriál Černobyl ukázal jednu důležitou věc a to, že na té haváry se podepsaly politické souvislosti, atmosféra ve společnosti té doby a tlak prostředí. Když se podíváme na širší souvislosti, tak um, za tou havárií stojí celá řada příčin. No to tak většinou u velkých průmyslových katastrof bývá. Zmínila jsem jednoduchý vojenský reaktor, jak pro civilní, tak pro vojenské účely. Byl tam jako vždycky v té době spěch na uvádění do praxe na splnění socialistických závazků nebyl čas na analýzy a zlepšení. Eh, ministerstvo eh, středního strojírenství Minsred Maš bylo součástí vojenského komplexu a tím pádem se projevovalo i eh, nedostatečné financování pro to mírové využití jaderné energie. Eh, Naštěstí asi většina z vás nepamatuje atmosféru té doby, a bohužel ano, uh, u nás to nebylo tak dramatické, ale mm, zase uh, seriál Černobyl ukazuje tu. Uh, Kulturu utajování, oddělování, izolací znalostí, nemožnost uh, vidět věci v kontextu, nemožnost integrovat jednotlivé aspekty bezpečnosti a vědět, proč. Uh, Lidé v celé té, řekněme, jaderné komunitě byli udržováni opravdu na úrovni izolovaných znalostí a potom dát si věci dohromady nebylo úplně snadné, i když se o to řada z nich poctivě snažila. Velmi dobře v tom seriálu vidíme uh, důležité příčiny, um, které té havary nevedly přímo, ale přesto se nedají opomenout. To znamená boj o moc a vliv, osobní zbabilost některých hráčů. A na druhou stranu zase v tom seriálu vidíme poctivé vědce, uh, kteří uh, měli upřímnou snahu o uh, potřebnou uh, otevřenost. Když se zastavíme u následků, tak oni vlastně, doufám, že to nezní příliš cynicky, nejsou tak dramatické, jak by se z některých publikací, z některých novinových titulků, ale konec konců i z některých fotografií mohlo zdát. Akutní nemoc o záření byla potvrzená u 134 pracovníků elektrárny a hasičů, kteří se snažili uhasit požár grafitového moderátoru. 31 z nich zemřelo bezprostředně po nehodě, z toho 28 na následky o záření, 2 na jiná traumata dřív, než se stihla ta nemoc o záření projevit a nešťastný strojník Valery Choděmčuk, ten je pohřben někde v hlubinách trosek čtvrtého černobylského bloku. Nemáme úplně čerstvé údaje, ale v průběhu 20 let po nehodě zemřelo na následky ozáření dalších 19 lidí z téhle skupiny. Likvidátoři, to znamená ti, kteří se podíleli na vyčištění areálu, tak aby zbývající tři bloky mohly být uvedeny do provozu, kteří se podíleli na stavbě ochraného krytu známého sarkofágu. U těchto těch více než 600 tisíc lidí se podařilo udržet dávky Rozumně nízké, v řádu stovek milisívertů, což je srovnatelné s celoživotní dávkou při typickém přírodním pozadí. Když říkám rozumně nízké, tak samozřejmě s ohledem na situaci. Co se týká lidí ze 30-kilometrové zóny a z Pripjati, tak většina těch, kteří byli evakuováni, dostala dávku menší než 250 milisievertů. To znamená, u nikoho z těchto těch 600 tisíc neprojevila, a z těch zhruba 250 tisíc evakuovaných se neprojevila žádná akutní časná radiační poškození. Co se projevilo v důsledku vysokých dávek jodu, nebo z jodu ve štítné žláze byla rakovina štítné žlázy u dětí. E, máme zaregistrováno něco e, okolo 7 tisíc případů. Rakovina štítné žlázy je ale velmi dobře léčitelná, e, takže když je včas diagnostikována, e, většinou k úmrtí nevede, takže z téhle skupiny bohužel tedy, ale bylo zaregistrováno 15 umrtí. Očekává se, že v důsledku Černobylu za období 70 let po té havárii na zhoubné Novotvary zemře několik tisíc dalších lidí, Zdůraznuju, že v průběhu 70 let po té, po té havárii. Velmi významné byly ekonomické ztráty, které dneška Ukrajinu, Bělorusko a Rusko tu část Ruska, Brianskou oblast, velmi výrazně zatěžují. O to je to tvrdší, že jsou to poměrně chudé země. Vedou se velikánské diskuze o tom, jaké jsou počty obětí právě za těch 70 let po havárii. Tyhle odhady se pohybují fakt ve velmi širokém rozpětí, takový realistický vycházející se znalostí koeficientů rizika pro ta vyvolaná onkologická onemocnění eh, hovoří o nějakých 10 až 20 tisících lidí, to znamená 125 až 250 obětí za rok. Zase, abychom se dostali do nějakého kontextu v České republice, a nemá to vůbec nic společného s Černobylem, bohužel na rakovinu umírá 28 tisíc lidí ročně. Uh, pak už existují jakové kontroverznější odhady, uh, které mluví o nějakých 60 tisících možných obětí za těch 70 let a šílený odhad, se, kterými, se kterým jsem se ale také v několika publikacích setkala, hovoří o milionu vyvolaných rakovin, což je uh, zhruba 12,5 tisíce obětí za rok. Můžeme si to porovnat uh, s počty obětí za rok uh, z různých uh, příčin, uh, například celosvětově, tedy uh, motorismus a něco přes milion, uh, utonutí. 360 tisíc, co bych ještě uvedla, kouření asi tak 6 milionů. Takže e, vidíme, že i když ta, čí, e, ta čísla bez kontextu vypadají otřesně, možná cynické to říkat, tak i e, ten kontroverzní, ale dokonce i ten šílený odhad, e, který je zcela jistě řádově přehnaný e, vlastně v porovnání s tím, z jakých příčin nás lidé opouštějí, e, je. Nechci říct nízký, to určitě ne, protože každá vyvolaná, každá eh, předčasná smrt je jistě eh, tragédie, zejména pro eh, příbuzné a blízké toho zemřelého, ale přesto je dobré si ten kontext uvědomit. Ono taky nestačí jenom počítat mrtvé, protože dopady na zdraví lidí, na životní prostředí určitě charakterizují tu Černobylovskou havárii jako nejvážnější jadernou havárii v historii. Stejně vážné nebo nejvážnější byly dopady rozporuplných informací a zejména to obrovské přehánění, které jsme viděli v těch šílených Odhadech uh, počtu obětí, uh, takže obrovské přehánění občas rozsahu následků v médiích, v řadě pseudovědeckých publikací. Uh, faktem je, že uh, už dneska se uh, celkem uh, jasně pracuje s tím, uh, že ty psychologické dopady uh, byly častokrát horší než následky o záření vlastního. A poslední havárie, které se budeme věnovat, Fukushima. Fukushima v roce 2011. 11. března 2011 ve 14 hodin 46 minut pacifického času došlo k velmi silnému. Zemětřesení asi 200 kilometrů uh, od pobřeží Sunriky Sendai, což je severovýchod ostrova Honšů. Uh, tohle zemětřesení uh, mělo. Uh, Magnitudo někde okolo 9 uh, stupňů Richterovy škály, jedno z největších zaznamenaných zemětřesení v historii lidstva. Na tom pobřeží Senriky Sendai uh, se nacházela, uh, nacházely čtyři jaderné lokality uh, Onagawa, Zmíněná Fukushima Daiichi, Fukushima Daini a Tokaj. Až na Fukushima Daiichi všechny ostatní uh, reaktory uh, v těch třech zbývajících lokalitách uh, tu havárii přestály v dobrém stavu. Jenom pro připomenutí, uh, to, co uh, zapříčinilo Těžké poškození a velký únik radiace uh, do okolí elektrárny Fukushima Dajči uh, byla obrovská síla přírody. Napřeto zemětřesení a pak přílivová vlna. Uh, podařilo se ještě pracovníkům elektrárny uh, zachytit uh, přílivovou vlnu, která na tu uh, elektrárnu udeřila. A, a zatopila jí z valné části a zejména její důležité systémy. Zemětřesením a, ta elektrárna zůstala prakticky, kromě výpadku proudu, nedotčena. To, co jí dostalo do kolen, byla ta přílivová vlna. No a e, co bylo? Asi hlavní příčinou kořenovou bylo podcenění možné výšky přílivové vlny e, v té oblasti. Fukushima v japonštině znamená šťastný ostrov. Proč šťastný ostrov? Celé to pobřeží Sanriky Sendai je vystavováno poměrně často vysokým přílivovým vlnám. Někdy až 40 metrů. Za dobu, kdy je to zaznamenáváno, asi za posledních 500 let, eh, okolí Fukushimy nikdy eh, nebylo zasaženo eh, přílivou vlnou vyšší než 4 metry. Takže protizáplavové bariéry byly do výšky 6 metrů, ale ta přílivová vlna, která přišla tentokrát, měla těch metrů 14. Tady vidíme jak v důsledku toho, že nebylo možno kvůli zatopení a ztrátě elektrického napájení ze všech možných zdrojů zajistit chlazení reaktoru, tak jak následné výbuchy vodíku poničily tři bloky jaderné elektrárny Fukushima Daiichi. To, když jsme viděli 13. března, jak jsme říkali, něco je hodně špatně. Ono nám to může. Tady máme tedy nešťastný čtvrtý blok, který byl v té době v odstávce a velmi utrpěl tím, že klimatizací nebo vzduchotechnikou, lépe řečeno, se tam dostal vodík ze třetího bloku. Ono nám to může něco připomenout, že? Tohle jsme viděli v Černobylu. Tohle jsme viděli ve Fukušimě. Ale Podobnost je jenom vnějšková, protože eh, to, na co jsme se dívali ve Fukushimě, byla zničená eh, provozní budova, ochranná obálka reaktoru. Černobyl mimochodem žádnou ochranou obálku okolo reaktoru neměl. Zůstala po dlouhou dobu nepoškozená a plněla tu funkci. Krabičky poslední záchrany a bránila rozšíření radiace e, mimo prostory e, toho havarovaného bloku nebo těch havarovaných bloků. Takže rozdíl mezi Fukushimou a Černobylem e, je v tom, že Fukushima e, měla docela dobře naprojektovaný ten systém bariér, kterému se říká ochrana do hloubky. Zemětřesení a tsunami znamenali přes 25 tisíc obětí, ať už tedy jsou to přímo mrtví nebo do pohřešování, pohřešovaní, anebo zranění. Důležité je, že na následky ozáření ve Fukushimě a v jejím okolí nezemřel nikdo. Jaká jsou tam dosavadní poučení? Přes všechno úsilí, znalosti, schopnosti nemůžeme jadernou havárii nikdy zcela vyloučit a musíme být schopni případně zvládnout tak, aby lidé v okolí byli postiženi co nejméně. K vážné havárii může dojít v důsledku mnohočetného selhání zařízení, které také může být, a to je poučení, které nám ta Fukushima přinesla, vyvoláno extrémní přírodní události. Co bylo ve Fukušimě také poprvé, může dojít k havárii více bloků ze stejné příčiny a ve stejné době. Může být nezbytné tu havárii zvládat i při takřka totální destrukci podpůrné infrastruktury. Ehm, ta podpůrná infrastruktura byla zničena v okolí elektrárny zemětřesením a tou přílivou vlnou. A klíčovým předpokladem je správné pochopení aplikace principu ochrany do hloubky a dostatečná robustnost jednotlivých bariér. E, když se e, jenom krátce podíváme na porovnání e, Černobylu a Fukušime, připomínám, v Černobylu havaroval jeden reaktor, ve Fukušimě došlo k úniku ze tří reaktorů, tak vidíme, že e, kontaminované území je pro Fukušimu asi 50 krát menší než jednomu Černobylu. E, Velikost úniku pro cézium a jod jako hlavní radionuklidy je pro cézium u Fukušimi 7 menší, pro jod 12 krát menší. Co se týká ozáření, tak pro dávku na štítnou žlázu, vezmu si to jako příklad. Ve Fukušimě je ta dávka zhruba 20x 20 menší. Co říct si závěrem? Jaderná energetika dokáže, a viděli jsme to, být jak dobrým sluhou, tak i zlým pánem. Záleží na tom, s jakým pochopením, a, s jakým respektem a, a s jakou pozorností se k ní chováme. Já v tomhle a, kontextu ráda používám fotku a, z muzea letectví ve švýcarském Bernu, kdy se tomu dvouplošníku Bleriotova typu nějak postavil do cesty strom. A k tomu tam mají komentář. Letectví jako takové není nebezpečné, ale nikdy nám neodpustí lehkomyslnost, nekompetentnost nebo nedostatek pozornosti. To platí úplně stejně i pro jadernou energetiku. A naším úkolem všech těch, kteří se okolo jaderných elektráren a, a jaderných technologií pohybují, je, aby vždycky zůstali dobrým sluhou a nestávali se tím zlým pánem. Děkuji za pozornost a těším se na vaše dotazy. Tak paní doktorko, my vám taky moc děkujeme za velmi zajímavou přednášku. Dotazů tady máme spoustu a jsme zvědaví na odpovědi. Tak pojďme začít. Josef Štěpánek by se vás rád zeptal. Pomineme-li havárie elektráren, objevily se v historii i havárie spojené s uskladněním jaderného odpadu, je hrozbou pro budoucí generace, nebo se není čeho bát? Tak s uskladněním a to si žádnou nevybavuji. Ale vybavuji si a na té stupnici závažnosti událostí v jaderných zařízeních jsme ji viděli na stupni číslo 6. Událost, ke které došlo, nebo haváry, nebo i katastrofu, ke které došlo v roce 1957 a, na Sibiři, v sibirském Kištimu. To byl závod na přepracování a, jaderného paliva vyhořelého a při manipulaci s těmi produkty přepracování tam došlo k jejich přehrátí a velmi významné kontaminaci a, životního prostředí. A došlo tam a, k dosud ne úplně jasnému počtu poškození. Já jsem ten kyštym nezmiňovala, protože to nebyla jaderná elektrárna, ale je to vlastně na té stupnici jiné jediná šestka. Výborně. Tak opět Josef Štěpánek má kvalitní dotazy, <laughs> dostali hodně hlasů. Co se stane s jaderným odpadem, který se v minulém století naházel či napadal na dna oceánu? Existují nějaké studie, jakým způsobem ovlivňuje tamní ekosystémy? Velmi se tím zabývají severské státy, třeba Norsko, Švédsko, částečně i Finsko, protože mají blízko právě deponie, řekněme, vysloužilých reaktorů z ruských Sovětských jaderných ponorek. Co se stane s jaderným odpadem v oceánech? No, teď to řeknu velmi cynicky. Oceány mají obrovskou řadící schopnost. Opravdu obrovskou. Takže um, najít nějaké měřitelné koncentrace uh, radionuklidů, které by pocházely z těchto těch deponí se zatím nepovedlo. Aha, tak, Martin Čudek by se chtěl zeptat, co si myslíte o získávání energie z jaderné fúze? Mají to kamaky budoucnost? Já doufám, že mají, doufám, že se podaří během tak deseti let uh, zprovoznit uh, první velký fúzní reaktor ve francouzském Kadaraši. Reaktor, uh, který uh, se jmenuje ITER a který má ukázat, že dokážeme získávat teplo nejenom uh, štěpením těžkých jader atomů, ale i slučováním jader lehkých pokud se to podaří a pokud se podaří z tohohle tepla vyrobit elektřinu, což ještě nebude tak jednoduché, tak máme na řadu tisíc let vystaráno, co se týká zásobováním elektřinou. Tak to zní jako optimistická budoucnost, aspoň pro jednou. Další otázku máme od Petra. Dobrý den, berou Češi dostatečně vážně radon Není to pro nás větší hrozba než jaderný odpad, havárie jaderných elektráren a podobně? A nemůže v tomto dělat sůro více? Děkuji. Já si myslím, že za více než 30 let československého a českého radonového programu jsme povědomí Čechů o závažnosti příspěvku radonu k našemu Průměrnému ozáření dostatečně zvýšili. Ten radonový program, kromě toho, že se vyhledávaly stavby, cíleně vyhledávaly stavby s vysokými koncentracemi, ať už v důsledku podloží anebo v důsledku stavebních materiálů, také umožňoval a stále umožňuje částečně financovat. Sanační opatření uh, z příspěvku státu. Uh, to, co nabízíme dneska, je uh, pro zájemce. Měření koncentrace radonů v objektu zdarma. Udělali jsme poměrně, bych řekla, hezké webové stránky, které ty informace schrnují. Schrnují také informace o tom, jak stavět nové objekty v případě. Že si je chce stavebník postavit uh, v místě, kde je zvýšené riziko uh, průniku uh, půdního radonu. Samozřejmě, že um, se vždycky dá dělat víc a jsme vděční za každý námět. Tak, Jirka by se vás rád zeptal. Má Česká republika jasnou vizi ohledně budoucího využívání zdrojů energie, tradiční jádro, obnovitelné zdroje a podobně? Je tato strategie případně k dispozici? Ano, tahle strategie je k dispozici na stránkách Ministerstva průmyslu a obchodu. Jmenuje se státní energetická koncepce a Google to najde několikrát jsem uvěřovala. Poměrně jasno máme. Máme jasno v tom, že co se týká výroby elektřiny, tak v tomhle století nebo aspoň do půlky tohle století se budeme spoléhat na tři základní zdroje a to je jádro, obnovitelné zdroje, plynové elektrárny. Přidá se k tomu ještě malý podíl uhlí. E, víme, že e, přichází e, dost zásadní debata o tom, když uhlím Česká republika e, úplně skončí, alespoň v elektroenergetice. Takže u toho, e, řekněme, e, mixu jádro obnovitelné zdroje plyn, tam jde o to, stanovit si podíl, těch jednotlivých možností, což není nic jednoduchého. Ta státní energetická koncepce aktuální předpokládá v roce 2040 45 jaderné elektřiny, zhruba 30 obnovitelných zdrojů, zbytek z plynu s malinkým zbytečkem uhlí. Další otázka od Josefa Štěpánka, ten má dneska svůj den. Co přesně u jaderné elektrárny znamená údaj plánovaná životnost? A proč je to utemelí na jen 30 let? Jaké součásti stárnou nejrychleji? U no, té uh, životnosti nás zajímají zejména uh, systémy uh, a komponenty, které jsou obtížně vyměnitelné nebo vůbec nevyměnitelné. Uh, ten. Uh, Předpoklad 30 let pochází z doby před 40 nebo 50 lety, kdy naše znalosti materiálového inženýrství ještě nebyly tak dobré, jako jsou dneska. A tím pádem se konzervativně předpokládala pro reaktorovou nádobu a některé další součásti provozní životnost 30 let. Ono to ještě mělo i ekonomickou stránku věci, protože do toho vstupovala i úvaha o tom, za jak dlouho se ta elektrárna zaplatí a něco málo viděla. Výborně. Já jenom připomenu všem, kdo se třeba připojili později nebo nezachytili odkaz na otázky. Můžete pokládat otázky a hlasovat pro ty nejlepší na adrese slido.com. Slido Lomeno jádro. A pojďme na další dotaz. Martin Moravec by se rád zeptal ohledně dostavby jaderné elektrárny v Dukovanech. Sama jste řekla, vymahatelnost evropského práva v Rusku není jednoznačná. Není toto důvod pro vyloučení Ruské federace z tendru? Díky. To je pro mě obtížná otázka, Pro to, že e, naším úkolem jako státního dozoru na jadernou bezpečností je hodnotit právě to, e, co, sem, co máme v názvu. A existují ale i jiné bezpečnosti, než je ta jaderná. Například energetická bezpečnost, například řekněme geopolitická bezpečnost. A patří do toho i ta vymáhatelnost práva a Tohle by mělo jako kritérium do hodnocení těch uchazečů, kteří se do toho tendru přihlásí, vstupovat poměrně jednoznačně a oni by si toho měli být vědomi. Já nejsem velký přítel toho, někoho dopředu vylučovat, ale jak říkám, ta zadávací dokumentace by měla být napsána tak, aby bylo jednoznačné, že vymahatelnost práva bude kritérium a bude mít nějakou váhu a nemalou. Což nám umožní nevyloučit, ale posunout pořadí, když to dobře uděláme. Hezky řečeno. Gabina, dobrý večer. Pamatujete si, co jste dělala v den havárie v Černobylu? Díky. No to si teda opravdu nepamatuju. <laughs> <laughs> Pamatuju si, co jsem dělala 30. dubna 1986 a 1. května 1986, ale 26. dubna to fakt nevím. <laughs> Možná taková vsuvka. Jste v rozhovoru pro deník N zmínila, že vám Černobyl změnil život i kariéru. Můžete tohle trošku rozvést? Tohle no, jasně, já jsem uh, po promoci nastoupila uh, v Centru hygieny záření Teherejšího uh, institutu hygieny a epidemiologie, dneska státní zdravotní ústav. A uh, byla jsem uh, draftována do uh, útvaru, který se zabýval právě radonem. Což já jsem tehdy vůbec nedohlédla, jaké velké téma to je a srdečně mě to nudilo. Tak jsem si říkala, no dobře, tak se taky porozhlédnu, co bych mohla dělat se svým vzděláním uh, a malou praxí jiného. A než jsem se začala rozlížet, přišel Černobyl a já už jsem u té ochrany před škodlivými účinky záření zůstala. <tějí> tak aspoň jedna z pozitivních vlivů Černobylu by se dalo říct. Tak, mít Bohanes, kdo by podle vás měl dostavit jadernou elektrárnu Dukovany? A co si myslíte o novém projektu jaderného reaktoru společnosti TerraPower, financující asi, že financuje Bill Gates? Kdo by měl dostavit jadernou elektrárnu dukovány? Ten, kdo má nejlepší nabídku? Přece. Eh, pardon, já, si, já se moc omlouvám, já jsem se nechtěla eh, vysmívat, dokonce ani usmívat, ale já nemůžu mít favorita. to se prostě pro toho, kdo eh, bude prostřednictvím svého týmu rozhodovat o licenci, nepatří. A tak a Terra Power, jeden Jedna z nadějných možností na takzvaných malých inovativních reaktorů. Uvidíme, kam se dopracuje. Ten koncept vypadá hezky, jestli se ho podaří převrátit do něčeho použitelného v průmyslovém měřítku, tím lépe. Lenka Kudrinová by se vás ráda zeptala. Dobrý den. Chtěla bych se zeptat, co si paní drávová myslí o masovém turismu v Černobylu. Děkuji za odpověď a děkuji za moc zajímavou přednášku. Lenka. Tak, děkuji za laskavá slova. Eh, turismus v okolí Černobylu a v Černobylu napřímo. Není to nic úplně neobvyklého, protože řekla bych, cesty za městy duchů jako pozůstatky lidské činnosti, například doly na Aljašce nebo a teď mi vypadlo, kde to v tom Japonsku vlastně je, taky pozůstatek průmyslové činnosti. To fakt není nic neobvyklého, konec konců ten takzvaný urbex je dneska hodně uh, populární. Takže ten uh, Černobyl je velmi specifický a velmi zajímavý pro ty, koho to přitahuje urbex. Já uh, v tom neschledávám uh, nic špatného už z toho důvodu, uh, že uh, jak jsme si uh, řekli, Ukrajina na tom ekonomicky není nejlépe, tak uh, ti turisté tam aspoň přinesou nějaké peníze. Tak další otázka to je zefa štěpánka. Proběhl po havárii ve Fukushimě nějaký celosvětový audit, jestli nehrozí podobně závažná havárie jinde. Které elektrárny aktuálně patří k těm méně bezpečným? Tak, eh, při nejmenším proběhlo celo Evropský audit jmenoval se zátěžové testy, který posuzoval, jak odolné jsou evropské jaderné elektrárny vůči podobným situacím, které nastaly ve Fukušimě. Tím nechci říci, že až na výjimky by v Evropě hrozilo tsunami, ale zemětřesení přece jenom nějaké ano, extrémní počasí přece jenom Nějaké ano, se kterým třeba ty původní projekty tak úplně nemuseli počítat. Závěr těch zátěžových testů, je takový, že našly prakticky každé elektrárny nějakou možnost dalšího zodolnění. A Ale e, neschledali nic, co by nám umožňovalo říci, která ta elektrárna je více nebo méně bezpečná. To se prostě nedělá, e, protože tu bezpečnost e, tvoří e, tak složitý systém e, různých aspektů, e, které se i vzájemně mohou vyvažovat. E, já e, vždycky říkám, že. A měla jsem to štěstí, že jsem navštívila těch jaderných elektráren poměrně dost, že všechny právě jako poučení z těch havárií, o kterých jsme mluvili, mají vysokou úroveň bezpečnosti. Tak otázka od Vítka. Vyhořelé jaderné palivo je nutné bezpečně uschovat. Je možné bezpečně demontovat také celý jaderný reaktor, anebo je to také monumentální vzkaz budoucnosti? A to určitě možné je a už jsme viděli několik příkladů toho, jak se jaderná elektrárna demontuje na zelenou louku. Valná část toho, co v jaderné elektrárně je, vůbec z radiací do kontaktu nepřijde. Já bych řekla, 80, možná 90 materiálu o radioaktivitu ani nezavadí. A z těch zbývajících, tak řekněme, 20% je. Um, Docela velká část kontaminovaná, tak nízko, že se dá pomocí speciálních metod recyklovat. A pak jsou tam části, ale jsou objemově i hmotnostně poměrně malé, které skutečně budou muset spolu s tím vyhořelým palivem být uloženy do hlubinného úložiště. Tak další otázka. Je na poli jaderné energetiky ještě stále co vynalézat? Jsme na obzoru nějak, Jsou na obzoru nějaké nové objevy, na které se těšíte a které by výrazně ovlivnily celé odvětví? No, jestli já se na něco těším, ale už se toho asi uh, nedožiju, uh, je uh, opravdu komerční elektrárna s fúzním reaktorem. <laughs> Můžeme zůstat optimisticky se dožití týče, ale uvidíme. Tak proč rodinný dům vyzařuje velké dávky radonu? Ptá se Martin Čudek. Radon se do staveb dostává jednak z půdního vzduchu. Kde, ho mohou být poměrně, kde může mít poměrně vysoké koncentrace a je-li ta šp, stavba nedobře založená, špatně odizolované základy, tak se může do budovy dostat. A může se do budovy dostat i ze stavebního materiálu. My jsme v České republice měli dva poměrně známé případy eh, vysokých koncentrací radonu v důsledku eh, stavebního materiálu a, a to byl, eh, byly eh, díly eh, pro takzvané domky Start, eh, vyrobené z rinholeckého škvárobetonu betonu s vysokými koncentracemi eh, uranu a rádia. a eh, panely prefabrikované z takzvaného pořídského porobetonu. Česká republika se totiž vyznačuje tím, že má v podloží poměrně vysoké koncentrace radionuklidů suranové řady. Takže i to spalované uhlí a tím pádem popílek z něj, který se právě používal pro ty porobetony a škvárobetony, měl častokrát hodně vysoké koncentrace radionuklidů. Třetím možným zdrojem pro radon v ovzduší budov je voda. Tak, Medvěd tým poslal otázku, na kterou mě odpověď teda taky hodně zajímá knize o sovětských ponorkách jsem četl, že proti radiaci používali alkohol. Je to možné, nebo se jednalo o klasické řešení problémů ve velké zemi? Ah, spíše B je správně, ale ono to má s tím alkoholem trošku reálný základ, protože. Působení záření na buňku a na DNA zejména spočívá v působení OH- radikálů, které vznikají při ionizaci molekuly vody. A, a jak víme, tak OH- radikály způsobují oxidaci proti které bojujeme spoustou různých antioxidačních přípravků. A jedním z antioxidačních přípravků, nevím do jaké míry účinným, ale tak bych řekla bych, příjemnějším než pilule, červené víno. Ale teda ujištu, že vodka takhle nefunguje. <těk> tak nevím, jestli jsme právě nezvedli spotřebu červeného vína v české kotlině, ale <těk> uvidíme, jak se to projeví. Havárie A1. Havárie a jedna je na zvláštní přednášku, když se bavíme o té stupnici závažnosti událostí na jaderných elektrárnách, tak havárie a jedničky, jak jedna, tak druhá, by byly na úrovni čtyři, to znamená už havárie, ale bez následků na okolí. Filip Rijáček, by se chtěl zeptat, jestli v posledních desetiletích nějak pokročila léčba nemoci s ozáření? Léčba nemoci s ozáření v podstatě od Černobylu pokročila v, tom, v té oblasti, ochrany imunity, protože ta časná fáze, první fáze nemoci s ozáření se vyznačuje zejména velkým oslabením imunity. Jedno z poučení Černobylu bylo, že lepší než dělat transplantaci kostní dřeně je udržovat ty pacienty v takzvaných Life Islandech. V seriálu jsme měli možnost je vidět, byly tedy velmi nedokonalé, ale na tu dobu to bylo umění možného. Takže různá, různá podpůrná medikace, to jistě, také, to jistě také pokročilo. Popáleniny ze záření jsou velmi nepříjemné, i když Česká republika má velikánské zkušenosti s léčbou naštěstí naštěstíné ze záření. Ale eh, ty popáleniny eh, v důsledku eh, ozáření eh, jsou velmi nepříjemné tím, že eh, to poškození je velmi hluboké a ta tkání nekrotizuje a velmi obtížně se to léčí. A tam si myslím, že se moc nepokročilo co mělo a má z hlediska radioaktivity nejhorší vliv na životní prostředí. Jsou to havárie elektráren, jaderný odpad, stroskotané jaderné ponorky, jaderné testy, No jednoznačně, jednoznačně jaderné testy, zejména co se týká těch jaderných střelnic, ať už patřily Spojeným státům, Sovětskému svazu, Velké Británii, Francii. O Číně toho zase až tak mnoho nevíme, co se jich, aspoň ne, co se jejich jaderných střelnic týká. Stroskotané jaderné ponorky, to vypadá dramaticky, ale zmiňovali jsme tu velkou ředící schopnost oceánů. Uh, jaderný odpad, to záleží na tom, co myslíme odpadem. Poměrně velký vliv uh, na životní prostředí, když kontrolovaný uh, mají odpady po zpracování uranové rudy. A havárie jaderných... Uh, elektráren eh, svůj dopad na životní prostředí, zejména v bezprostředním okolí té elektrárny, bezprostředně po té havárii měli. Dneska, kdybyste vyrazili na, na návštěvu černobylské zakázané zóny, tak vidíte, že se asi hodně oddechla, že ji opustili lidé a ta radiace ji tak nevadí. <laughs> Tanda by rád věděl, jak jsme se poučili z havárie v Dukovanech v minulém století. Nevím o žádné havárii v Dukovanech v minulém století ani nikdy. Můžeme upřesnit, ráda odpovím, pokud budu vědět, co má Standa na mysli. Mě by to taky zajímalo, tak uvidíme, jestli se Standa ještě ozve. Petr, děkuji za odpověď k Radonu. Ještě doplňující otázka. Mohu zjistit následky na organismus, když po 10 plus letech bydlení zjistím v koncentrace v domě třeba 2000 becquerel na metr krychlový? Spíše ne. Je to e, koncentrace, kdy je dobré uvažovat o nějakém e, nápravném opatření, ale není to koncentrace, která by e, nutně vedla k nějaké vysoké pravděpodobnosti následku. A zcela jistě se bavíme o možných stochastických následcích. U toho radonu je to e, zejména. A jeho produktů, zejména možná zvýšená pravděpodobnost rakoviny plic, ale při těchto hodnotách spíše ne. je to taková hypotetická modelová situace, nechám na vás, jestli ji budete řešit, nebudete. Jsou teroristou demolována potrubí vedoucí z Něvkovic, vyvedení výkonu z jedné elektrárny Temelín a obě za agregátové stanice. Popište, co se bude dít v jedné elektrárně Temelín. V konečném důsledku máme dvě extrémní možnosti. Jedna je chladit z roztřiků, těch dízlů je tam dneska víc a jsou tam i mobilní dízly pro zajištění napájení. Takže chladit z bazénu roztřiků. A jako úplně ultimátní možnost doplňovat vodu a, do chladícího systému reaktoru z asičské cisterny. A ono to fakt jde. <laughs> le Lekl, že tam bude někdo pobíhat s konívkou <laughs> dole. <laughs> Tak, poslední dotaz, přátelé. Já se omlouvám, že nestihneme všechno, ale paní doktorka se taky musí dneska ještě dostat domů. Nicméně klidně posílejte dotazy dál. Já věřím, že se podaří s paní doktorkou ještě třeba domluvit rozhovor u stolu pro tři. Poslední dotaz. Proč se zastavil vývoj jad, jaderných tepláren? To má poměrně jednoduchý důvod, protože fosilní paliva byla zatraceně levná do sud a nevyplatilo se to. Dobře, teď jsem si všiml, že tady vběhnul komentář k té havárii v minulém století. Nebyly-li to dukované, ale jaslovské bohunice, tak jsme o A1 se mluvili. Přesně, přesně tady. <laughs> přesně tenhle dovětek přišel. Tak jo, paní doktorko, my vám ještě jednou ohromně moc děkujeme za skvělou přednášku, za odpovědi na dotazy a držíme palce, ať se vám v práci dál daří nás chránit a, a ať si to užíváte. Mám skvělý tým, takže si to opravdu užívám. <laughs> Děkuji za pozvání, mějte se hezky.